Ještě jedno téma vlastně z této drogové tématiky, a to je česká hudební scéna a kokain. Mm -hmm. Na veřejnosti se vždycky tvrdí, že z hudebníků tady v Čechách šňupe každý no. druhý. Jak Aha. ty to vidíš? A Jak vidím co? Na jestli to je pravda, jestli tohle, je to, co se říká, že tady každý druhý hudebník… Vy jste měli na koncertech, což bylo teda podle mě jako spíš ze strany zákaz no. šňupání, mm -hmm. ale taky to jako na něco odkazovalo, <laughs> že jo? No, <laughs> jako my jsme tam měli zákačný upání, ale třeba pár let předtím jsme měli v roce u vstupu hostesky, kriminitác a na tom byly prostě lajny. A, a to byla samozřejmě jako komedie. A my jsme dlouho přemýšleli, co to jako... Uh, že to byly Bílé Vánoce, byla to taková války období, jako kdy jsme vydali single, kdo to má. A vlastně jsme jako parodovali tu, ten fenomén toho kokainu, který hmm. opravdu je šílený. Jako to, jsi nejenom u nás, jo, samozřejmě. A takže jsme to parodovali, takže tam stály hostesky a měli natáčku lajny. My jsme nejdřív chtěli sehnat jako čokoládu v prášku, která se fakt šňupé. Nakonec to byly nějaké jako vitamíny a ty lidi ale opravdu přišli, jak už ty jako na, naši fans jsou fakt zvyklí na všechno a jsou kreativní a tak dále, dost jsou i ujetí některý. Já myslím, že ale tak jako nějak jako, jako oplezlé nebo a fakt, jako většina z nich si dala prostě čáru u toho vchodu, aniž by věděli, ani vlastně věděli co to je. Hmm. Jo. A to mi přišlo jako opravdu velká sociální jako studie, zajímavá. Přitom to, no to byl vitamín, že jo, samozřejmě, to byl jo. A nikdo se na Vitamínka. Ale co se týče toho kokainu, je to samozřejmě jako velmi trendy, jako jsou určitý vlny, jako po těch letech, já si opravdu nepamatuju, dřív. dřív, co se týče třeba jako té repový scény, tak dřív byl tak, tak, jako weed, byl hodně trendy, jako prostě tráva tohle a teďka ten kokain je ale úplně, úplně všude. No. Není to jenom jako v uměleckých kruzích, je to, co jsem slyšel, nejvíce jako mezi doktorama. Hmm. Jsou to barmani, jsou to právníci, yes. jsou to jakoby, jako vysokopostavní jako podnikatelé. Je to, jako, je to jako velký, velký fenomén a opět, myslím si, že já nejsem úplně jako striktně jako proti tomu. Myslím si, že chci každý fakt dělá, co chce, ale jako když se s tím nikdo jako potýká, tak je třeba znát tu míru. A furt to jako sledovat, tak už to začíná být moc. Já jsem měl vždycky jak naštěstí tu kontrolku, že jakmile už něco začíná být moc, důvod toho, nebo um, mám ty výčitky, mám ty, snažím se žít, žít zdravě, ale, ale jako nikoho nechci soudit. Ale hmm. no tady podle mě v těch případech je těžký si říct, co je moc, když je ještě třeba člověk obklopený, že jo, lidma, který vlastně jsou na, na stejné vlně, tak mu to ani nikdo neřekne, že to je moc, tak těžko Musí být jako hodně v sobě člověk silný, aby si sám řekl prostě, teď už vím, že to je jako hraniční, měl bych třeba to omezit, měl bych to, měl bych to úplně No úplně. ne, já si myslím, že to je, hele... Tak no podle mě tam spousta jako lidí to, kam to spí? no tak ale tam záleží, kam to spíš, jo. Pořád je to jako cesta k ničemu. Tak jestli je to cesta k tomu, že se chci jako zničit kokainem hmm. a budu si kupovat dvě Gčka jako denně, no tak to je s Bohem, tak to je cesta do pekla. Jestli si chci občas udělat jako dobrou párty a nebejt hmm. tolik ožralý, jako třeba spousta lidí tvrdí, já si prostě, já si dám jako dvě čáry a dojdu domů v pohodě, jestli se opiju. Já, já jako neříkám nic, jo. nesoudím nic a mm, říkám jenom, to je opravdu jako, aby, a každý přece jako cítí, jako kam ho to unáší, a jestli už si někdo jako potají kupuje opravdu pravidelně jako, hmm. a jako, dává se ho jako denně, nebo se ho dává jako každý týden, tak už je zřejmé, že se tam něco děje, jo. je tam nějaká závislost jako. a to je potřeba si jako řešit.